A šedý právě, dále. Máš věk, počkáme. Ne. To je skvělý tam pak pochvalný na jeho celé. On to točí. Jako rychlejší. Nějakou tepačku, no jasný. Tohle nálek tam něco. Dej tam, když jsem já složil, to přezdívat. To vám pomývo. To je oblíbená. Rovnou tady, rovnou tady rovnou. Jo. Tepej to. Tady rovnou. Jak to je? Ty stará kule rovnou. Jak to je? To není rovnou. Je to rovnou. Rovnou tady rovnou. Jo. Rovnou. Tohle jak chvíle, jo. Tady rovnou. Ty stará kule rovnou. Tady rovnou. Jak to je dál? Běžte. Bobede, vole. Bylo špatný, Říkám, jo, tady rovnou. Rovnou, jo, tady rovnou. Ty stará kule rovnou.